Tak pojď, no. Tak pojď, představí, budeš stát. Pojď dovnitř. Ty paličák, kamaráde. Zírej. Yes. Tak se napij čaje aspoň. Čaj. To je ruský čaj, ten pijete v jednom kuse, ne? Tak se napij, oslazený to máš. Hele, nedělej, že nerozumíš. Něco rozumět musíš. Jsme Slovani, oba. Já nerozumím rusky, ty nerozumíš česky, ale čaj musíš rozumět. Čaj je u nás i u vás čaj. Jak byste tomu asi jinak říkali? No vidíš. Tak to bychom měli. Na území naší vlasti je v současné době 115 tisíc pozuby ozbrojených sovětských okupantů. Sovětská vojska... Nebreč a spí. Jednu noc to vydržíš. Počkejte s tím dětkem venku. K babušky pojďte. Ano. Včera zemřela. 7 ráno. Vy jste její co? Nic. Známej. Nevěděli jsme, komu dát zprávu. Má tady věci. Župan, zuby, brýle, malinky. Babuška spí, nemáme jí budit. Míšo, já
hraju teďka... Já hraju teďka... Trbovin tělese. Ježíš, kluk. Co promiň, je? Promiň. Pětiletý chlapec, neumí česky, slyší na jméno... Kolia. Kolia. Předejte ho prosím dozorčímu v kterékoliv stanici. Děkuji vám. Kolio, ty neboj se. Hlavně nikam neuběgaj a normálně zůstaň v metro, my si tě najdeme. Zdravstvuj. Konec hlášení v ruském jazyce. Počítat. To já nemůžu vědět, pane. Я, Коля, слышишь?
ráno spala. A přichodí k nám babuška. No, to je maminka. Ale co to je? Я еще раз благодарю вас и прошу, простите. Ahoj. Ahoj. Когда ты приедешь за нами?